Tak do studia už dorazila aktuální podoba současná skupiny Citrony, já to vezmu z mé levé ruky, Radim Pařízek, kapelník, Láďa Křížek, nemusím představovat, potom Jaroslav Bartoň. Ahoj. A nakonec Václav Vlasák. Ahoj. Ahoj. Vy teď budete spolu koncertovat už úplně do budoucna, nebo si chcete dát nějaký základní penus koncertu a pak už zase ne? Já jsem slyšel, že vy chcete hrát vlastně v téhleté sestavě 4 koncerty, je to tak? Natočili jsme desku, uděláme 4 koncerty, měli bychom začít v Ostravě, Brně, Praze a Plzni. Takže fanoušci teď mají možnost vidět vás společně 4x, je to tak? Takový mejdan si uděláme. A ta deska, ta vyjde kdy? Nebo 18. dubna by měla být. 18. dubna. Takže když jste vlastně říkal, Láďo, že máte chuť na Bibi, tak teď se to nechává tak trošku náhodě, co se z toho všechno vyvrbí v podstatě. Bude deska, budou 4 koncerty a pak? Pak se uvidí. Celý jsme to pochopili jako poctu Jindrovi. Jindra si vždycky přál prostě vyběhnout na to větší jeviště, potřást fanouškům rukou a celá tato deska je vlastně věnovaná jemu, který už mezi náma není. Je to, nechtěli bychom ani jeden, aby to byla nějaká nostalgie zbytečná, ale spíš takový, jak už jsem před chvilkou říkal, takový station party. Takový těch lidí, který vlastně mají rád hard rock, protože Citron ve své podobě zůstal Citronem a to si myslím, že je pro něj nejcennější, že je to jediný hard rock český nebo českomoravský na tomto trhu. A to si myslím, že je nejcennější pro tu produkci, která se nebude zbytečně montovat a formátovat do něčeho, co Citron není. Ono se říká, že dvakrát do téže řeky nevstoupíš. Dá se vyvrátit tohleto tvrzení? Možná, že i z pohledu pánu, můžeš se stoupat na stejným břehu, ta voda je samozřejmě jiná. Mě by zajímalo vlastně, tuším, že to byl rok 87, kdy Láďa Křížek přišel do Citronu, ale Citron už samozřejmě existoval dlouho předtím a měl docela výrazný vzestup, ale s Láďou Křížkem mám pocit, že přišla taková ta opravdu masová popularita Citronu, která vyvrcholila s tím, že vlastně jste byli zlatí slavíci. Bylo to tak, že vlastně až s tím Láďou se to prolomilo na všechny fronty po celé republice, nebo už to bylo dřív? Ono se to s Láďou prolomilo hlavně v tom kolektivu. Tam najednou to začalo žít. Začalo to žít v té muzice a tím pádem se pak už to začalo žít všude. Se to lavinovitě rozšířilo. V téhle souvislosti se samozřejmě nabízí otázka, jestli se Láďa k vám nevrátil proto, aby zase třeba podpořil nějaký váš nástup, protože vy už vlastně jste se dali dohromady po té pauze dřív, než k vám přichází dneska Láďa. Já myslím, že ta chuť si zahrát si Big Beat a zahrát si ho s tím Eiferem, jak jsme ho hráli před časem, je asi to hlavní proč. Ono je zajímavé, že i třeba ten váš návrat, vy jste nečekali, že bude až tak úspěšný. Byl celkem úspěšný na tu naši populární scénu. Je to tak, vy jste prodali 10 000 nosičů, což je docela slušné číslo. Čekali jste to, že to bude takový nástup, že vlastně navážete tak lehce po takové pauze? Nečekali, myslím, že byli jsme příjemně překvapeni, protože je vidět, že ti lidi nezapomněli, že tu muziku, kterou měli v těch srdcích a v duších v těch 80. letech, když vlastně ta teenagerovská skupina tehdejší, takže to v nich zůstalo. Já bych řekl toto, samozřejmě Citron není o Křížkovi, Citron je i o Standovi Hranickým, který se určitě na těch koncertech ukáže se mnou, nebo ukážeme se společně se Standou. A samozřejmě, že to není nikdy o jednom člověku. Vždycky je to o týmové práci, protože člověk sám není nic a myslím si, že když právě o tom, o čem Radim před chvilkou mluvil, když parta zapne a začne tlačit do jednoho bodu, tak potom samozřejmě přijde výsledek. A to, kolik přijde lidí, ta otázka tady stejně padne, já ji klidně řeknu první, to už je dneska ze 70% plus minus rozhodnuto. To, co jsme nechali ve svých fanoušcích, ten pocit po koncertě, to, jestli jsme tam opravdu odevzdali všechno nebo ne, oni to poznají, jestli je to přirozený, jestli opravdu to, co tam prostě produkuješ, jestli je od srdce a to tam v nich buď to zůstalo nebo nezůstalo. My si můžeme tady dneska povídat, co chceme a myslet si, co chceme, ale ta pravda se ukáže na těch koncertech, tam se ukáže ta pravda. Myslím si, taky záleží na tom, co budete hrát, protože ti, co se na nás dneska dívají, jsou v podstatě asi vaši fanoušci nebo jsou to lidi, kteří vás znají. Budete hrát takové ty pecky, co jste hráli jako Citron vlastně před revolucí, když to takhle řeknu? Určitě. Citron zůstane Citronem, to je důležité. Nové věci? Přidáme.
Mě se skoro líbí. Pardon, konečně tady zazněl jiný hlas. Ano, já jsem právě chtěla komentovat. No, ano. Že taky někdo... Že právě někdo, ano. No, já si myslím, že tam bude výběr toho Citronu, jak s Láďou, tak se Standou, že to vlastně bude průřez, dá se říct, veškerou tvorbou vlastně toho Citronu. To znamená od Plně energie, přes Radegasta i přes Nové věci. Já mám docela ještě chuť zazpomínat, vy jste vlastně byli takovou první heavy metalovou skupinou, která byla asi fakt tady, mám pocit, na té český, o československý vlastně tehdy, že jo, scéně úplně nejslavnější. Ještě mám chuť se zeptat na jednu věc, vy jste vlastně v 81. roce, myslím, že v 81. vydali desku Obratník Raka, která šla vlastně okamžitě na export do Anglie. Měla úspěch vaše kapela i za hranicema, nebo to byl český fenomén? Ta deska měla hlavně ten osud, že nemohla být v Čechách. Tam udělal texty Pavel Vrba. V té době se to okamžitě zamázlo. A s tím jsme měli problémy vlastně celé ty 80. leta. 26 krajů zakázáno hraní. Rok nám nemohla být deska. To s tím bylo problému hodně, ale byli jsme, nám vyšly vlastně 3 desky. A jak to tam bylo hodně úspěšný? Dá se to nějak třeba srovnat? Byli jsme tam na turné. Já myslím, že to bylo na poměry velice úspěšné. Které byly, se dá říct, vyprodané. To jsme jezdili s tou dívčí heavy metalovou kapelou Rozivista a myslím, že se tam prodalo i dost desek. Jako. A co dneska máte třeba takové spády? Přece ten svět je daleko víc propojenější, že byste vyjeli někam ven. Zkoušíte to taky, nebo to necháváte osudu? Máme domluveno, pojedeme do Ameriky na festival v srpnu, ale tam ostatně jezdí teďka už české kapely interpreti. Rádi bychom, ale přece jenom, já si myslím, že pro Čechy asi jsme kapela, která jim něco řekne jako v prvé řadě. Určitě. Dělat si ambice. Já bych šel na tu tlačenku do té hospody. Jo. Potom jak se s těma samýma lidma, co sedí v té hospodě, šel podívat na ten koncert, jako jo. Já si myslím, že právě to je největší půvab, zůstat na zemi a říct si ano, my budeme hrát, jak už to, my jsme to říkali s Mírou bráchou, obyčejné písně pro obyčejné lidi. Je. Pro takový lidi, kteří nás chtějí poslouchat. A proto byl návrat k té produkci, té Radegast. Ta Radegast je obrovský mýtus. Já jsem to slyšel, náhoda tomu chtěla, abych si to prostě pustil. A měsíc předtím, než jsme se s Radimem bavili o tom, jestli probudit toho Radegasta. Dokonce jsem se byl podívat i na té Radhoští na něj. A já si myslím, že to za to stojí, že to je krásný téma, jsou to krásné texty na nové písně, na jednu, řekl bych, nejpovedenější pomalou písničku, která je na té desce jako nová, napsal text Jarda Machek, já bych mu chtěl poděkovat. Jmenuje se Síla návratu, ten text, a nádherný. Já jsem strašně šťastný, že jsem našel pro sebe textaře konečně, protože on vypráví z mého srdce. A vůbec to téma takový, i na závěr té desky, ta pomalá písnička, zase netradičně. A myslím, že to drží celý kompilačně pohromadě. Už to je. Ano, okamžitá reakce. Je to taková líbivá. Necháme se to jako podbarvení. Mě teď napadá ještě, pánové, je pořád Láďa Křížek tím, kým byl, když vlastně z Citrónu odešel? A je tím, kým zase, nebo když se zase vrátil, je pořád stejný, nebo se změnil, trošku se otřískal? No, já si teda myslím. Já si můžu. Kdo chce? No tak. Zase mě předběhl. Zpíval předtím dobře a teď zpíval skvěle. Hezky. Takže lepší. Tak doufám, že Jarda bude v opozici. Ne, já ne. Ne, já jsem chtěl říct, že jsem s Láďou si užil teď. Asi týden jsem točil kytary a se mi zdá, že v tom ještě více pouští než předtím. A jak říká Vašek, je to profesionální projev, všechno už vyzrála. No, já bych tomu řekl asi toto. Když jsme se to s Radimem a s klukama upekli, tak já říkám, Radime, tak výběr písniček necháš na mě a já si to potom nařvu. A on se strašně chechtal do toho telefonu, protože já jsem měl takovou představu, že prostě by se eventuálně něco vzalo ze zkoušek, tak jak jsme zkoušeli Radegasta, my jsme to poctivě zkoušeli u přehrady 14 dnů, dostatek materiálu prostě na to, aby se sdělal, tak jsem si říkal, zespívám nějakou kudrlinku jinak, co bych tam nového vymýšlel. A můj zvukař si to pustil, říká, to se pustit dneska nedá, ty to musíš všechno přetočit a ty to musíš celý naspívat. A já říkám, Mášo, mě je špatně, já potřebuju na záchod. A on říká, naspíváš to? Naspíváš to dobře a budeš se moct každému podívat zblízka do očí a říkat tak, tak. A já jsem měl docela obavu a můžu to říct velice otevřeně a klidně a v klidu. Měl jsem opravdu obavu, jako co ze mě začne líst, protože to není mám tě rád. To není mám tě rád, to je prostě, to je nahoru dolů.
Jo, a mě to nesmírně bavilo prostě. Já jsem se vždycky připravil, zpíval jsem každý den jednu píseň a hrozně jsem to prožíval a no prostě to bych tady mohl. Co vás vlastně, Láďo, víc baví? Baví vás to, to mám tě rád, anebo vás baví ten Big Beat víc? Ono nejde o to. O to nejde, jako mě baví třeba i polka, mě baví moravský písničky ve vinném sklepu. Ono je to právě o tom, jestli to člověk myslí od srdce. Jestli se do něčeho formuje, tak samozřejmě ty lidi mu to neuvěří. Jo, ať je to Radegast, ať je to Citron, nebo Damiens, nebo Crayson, přijde píseň, která, ať je to Citron, nebo Vitacit, nebo Crayson, nebo Damiens, prostě musíš přijít s hitem, který zní současně. A každá ta kapela měla svý hity. A o tom je úspěch kapely. Tak bych to cítil. Já myslím, že tohle by možná mohla být úplná tečka, protože teď vlastně Láňa řekl, proč spolu jsou, a vystihl asi podstatu duše každé kapely. A já bych vám teda chtěl poděkovat pro tuto chvíli. My děkujeme. A my samozřejmě ještě musíme dát možnost našim divákům vyhrát 250 000 korun dneska. A kdo to bude, to se dozvíte za malou chviličku.